komise obecního úřadu Bělunice přivítala v naší obřadní síni ke slavnostnímu vítání nových občánků do života v naší obci. Přivedli jste mezi nás nového človíčka a tím jste sobě, ale i nám způsobili nejen nesmírnou radost, ale vzali jste na sebe velkou odpovědnost. Objímáte to nejdražší, co člověk na světě může mít, a je napíné krásné, že ve své radosti nejste sami, ale že alespoň symbolicky trochu vašeho nesmírného osobního štěstí můžeme prožívat spolu s vámi i všichni my, kteří jsme tomu slavnostnímu aktu vítání do života přítomni. Milý tatíku a milá maminko, narodilo se vám se krásné miminko. Jemu přejeme zdálý úspěch na líčku, tomu klidnou dušičku, očích jenom zbyt a jas, v puse extra silný hlas. Ať se rychle rozkoukává, radosti vám se dělává. Srdíčka mu přejeme moc a vám pořádá to noc. Miminko se narodilo, přišli jsme mu přát, aby zdravé těkné bylo dnes a na pořád. Vítáme tě mezi námi, malý človíčku, ať tě zdobí v každý době v úsměv hlavičku. Ať tě máma něžně hladí, vždycky když jdeš spát, ať si můžeš se svým hodným tátou hezky hrát. Ať máš hodné kamarády, co tě nesklamou, to všechno ti přejem na uvítanou. Když narodí se maminka, dar vidění má podvíčky, dar slyšení má v něžném oušku, dar dotyku má v prstíčkách, dar vůně v jarních kytičkách. Maminko, ty k těm darům zkrátku dar řeči přidáš nemluvňátku. Až chlapečku zavřeš víčka, vyskočíš si na koníčka a koníček spí. Na louce je plno květin, půjdeš s ním do kopretin, kopretinky spí. Půjdeš s ním k černé skále, po silnici u maštále, černá skála spí. Jiskry prší od podkůvek, půjdeš s ním do borůvek. A borůvky spí. Krásná pana drží vlečku, bírá si je do čvánečku. A čváneček spí. A pod skálou voda hučí, vezmu tě zas do náručí. A chlapeček spí. Vážená paní zastupitelko, dovolte mi, abych vám představila děti a rodiče, kteří budou dnes slavnostně zapsány do pamětní knihy obce. Tereza Pleskotová, narozená 2. ledna 2016, dcera Jitky Hoberkrové a Miroslava Pleskota. Barbora Štěpánová, narozená 3. března 2016, dcera Marcely a Mariana Štěpánových. Jakub Šustr, narozen 31. května 2016, syn Lenky a Michala Šustrových. Jakub Dvořáček, narozen 12. června 2016, syn Ivety a Lukáše Dvořáčkových. Gabriel Jiří Erich, narozen 31. července 2016, syn Jany Papežové a Jiřího Elicha. Izabela Štěstná, narozená 18. srpna 2016, dcera Aleny Krajské a Jana Šťastného. Nela Hálová, narozená 26. srpna 2016, dcera Kristýny Kuncové a Davida Hály. Nela Jetlebová, narozená 29. srpna 2016, dcera Petry Celarové a Jaroslava Jetleba. Děkové, vážení hosté, vítám vás na obecním úřadě v Bělunicích. Sešli jsme se, abychom přivítali vaše děťátko, největší dar, jaký jste mohli dostat mezi nejmladší občánky naší obce. Žijeme v mimořádně svobodné společnosti, ale mít a vychovávat děti není dnes vůbec snadné.
Přeji vám, abyste ušlechtilé rodičovské city mohli intenzivně prožívat po celý život. A abyste po celý život byli šťastní a hrdí na své děti. Vaším dítětem přibyl do naší společnosti nový občan. Ještě hodně vody uteče, než se naučí všemu, co správný muž a správná žena mají vědět a umět. A hlavně na vás bude záležet, jak své dítě nebo děti povedete, kolik mu dáte pocítit své lásky, čemu všemu ho naučíte a jak náročný k němu budete. Toto a ještě mnoho dalších okolností rozhodne, jaký to bude člověk. Zda se ve svém životě bude šťastný a zda bude zdrojem dalšího štěstí a hrdosti i pro vás. Vážení rodiče, nezapomínejte, že od prvních chvil vás pozorují dvě bystré a vnímavé oči, které budou napodobovat vše, co u vás uvidí a co od vás uslyší. A budete-li mít někdy pocit, že vaše dítě je ještě malé a že nemůže mít ze všeho rozumu, není to tak. Mnoho podnětů si už od těchto chvil vaše dítě natrvalo ukládá do paměti. Proto milujte své děti, ale v jejich zájmu si uchovávejte autoritu. Milí rodiče, dovolte, abych vám popřála hodně zdraví, pohody a radosti. Abyste spolu s dětmi zažívali hodně krásných chvil, na které budete vždycky rádi vzpomínat. A vám, děti, abyste navždy milovali své táty a své maminky a abyste šťastně vykročili do života, který vás teprve čeká. A nyní rodiče dětí svým podpisem stvrdí, že vychovají ze svého dítěte zdravého, čestného občana České republiky. Prosím oba rodiče, aby podepsali svůj slib v pamětní knize obce. Když se narodíme, většinou jen spíme, naším zájmem je jen jíst a spát. Když se rozkoukáme, mámu s tátou máme, od té chvíle jsou to tváře známe. Chvátá to chvátá a je s námi spousta práce, jenže pojďme dál, život náš se tím začíná. Když se postavíme, začne zkoušet chůzi, na chrastítko hrát, to se vzbouří můzy. Když se rozmluvíme, už se můžem kázat, kam jde tamhle ten pán, kdo tu knížku vázal. Chvátá to chvátá a je s námi spousta práce, jenže pojďme dál, život náš se tím začíná. Větru mládí víc a víc se máme rádi, každý doufá, že to stále jen začíná. A když nenosíme ze škol prýma známky, hned si plánujem moc krásný zámky. Když se vypučíme, to jsme novl páni, rozum táhne z nás a my jsme kválí. Je s námi spousta práce, jenže pojďme dál, život náš se tím začíná. Když se narodíme, většinou je spíme, naším zájmem je jíst a spát. Když se narodíme, trvá spousty pár.
narození vašich dětí a děkujeme všem, kteří se tohoto slavnostního aktu zúčastnili. A teď vás poprosím o společnou fotografii. Thank you.